Tam to bylo před a to je po. Myslím, že to nemusí mít žádný komentář, viď? Aha. Se nám to povedlo, že jo? Jsi dobrá. To jste vařili vy, pekli? To by napadlo. Mně to napadlo, no. To byl dobrý nápad, To vy. si to dělej dobrý. Dobrý, no, já vím. Ty sama nepomáhala. Jenom jsem dohlížela, viď? Máme to rádi jenom suchý. Co ty, Marťásku? A dala jsi nám to do frťánku. Do frťánku mlíčko tady, no, ano. Máme zapálenou svíčku, viď? Aby jsme měli pohodu. Takhle jsme zvyklí. Ale to je dobrý jako kytara. Jsi moc dobrá. Vy taky, zlatíčka moje. To se stane, to nevadí daní. Tak, tady čekáme na tatínka, až přijde z práce. Málo, než